Hezký den, milí diváci. Dnes si budeme povídat o číslu 5 s Monikou Bentabetovou. Ahoj, Moni, buď u nás vítána. Ahoj, Linko, dobrý den všem. Diváci se už těší, co uslyší o 5. Pětka je velmi specificky, tak ze školy nemáme rádi, ale kdo má doma 5, tak ji určitě má rád. 5, no. Ty jsou úžasný. Co si budeme povídat? Zase jakoby o lidech třeba začneme s tím? To stejně diváky nejvíc zajímá. Nejvíc to zajímá. To ví, že jo. Takže jestli jste 5, nebo máte doma 5, tak s těma je vždycky zábava. To víme. Ale musíme si vždycky pamatovat zase, říkám to pořád dokola, že jo, protože opakování je vždycky to nejlepší, že 5, jako všechny čísla, můžou mít pozitivní a negativní vibraci. Takže budeme si povídat o té pozitivní a pak vám řeknu, jakoby na co si dávat pozor, že jo? Výbor. 5. Jak jsem říkala, zábava, legrace. Já jim vždycky říkám, že jsou to králové převleku. O nich a jsou to velmi intuitivní lidé, citliví lidé a o nich se často myslíme, že vlastně se jakoby přetvařují. Že někdy ani nevíme, co vlastně si myslí, nebo jak to vlastně je. Ale chci vám říct jednu důležitou věc. Oni sami často neví, co si myslí, nebo co chtějí. Protože mají takovou tendenci, že vždycky, když někam přijdou, nebo s někým jsou, tak oni jakoby přijdou, podívají se, že na tu situaci kolem a pak se jakoby promění do té situace a začnou jakoby fungovat podle toho, co se jakoby od nich očekává, takže s tím jakoby splynou, s tou situací, ale na jedné straně je to trošinku problém, protože my pak vlastně nikdy nevíme, jaký oni opravdu jsou. Přesně tak. A z toho důvodu, když byste měli dělat biznis s 5, a jestli jste 5, tak se na mě nezlobte. Ono je potřeba dát 5 do kouta občas a říct mu, a teďka mě řekni, co si o tom myslíš opravdu, řekni mě, jaký opravdu seš a ukaž mě jako ten tvůj, tu tvou opravdovou náturu. Protože 5 mají takovou, jak jsme si povídali o 4 minule, tak 4 je taková rázná, rovná a řekne ti, jak se věci mají a někdy až jakoby naprutko. A ta 5 zase je taková, jako, když už se na ní podíváš, tak ona je taková jako, že kulatá, že taková jako, ona je takový ten had, který ti, ale had to není jako negativní, pozor, jo, to, že když řekneš had, ano, když řekneš vlastně jakoby had, tak někdo říká, fuj had, ne, pozor. Had je úžasný, protože ten se umí hýbat, že umí jako se vlnit a jsou takový jako ohební. Taky ohební, na rozdíl od té 4, která vlastně je stuhlá. Jo, takže já vždycky říkám, že všechny ty čísla jsou úžasný, krásný. A právě ta 5, když chce od někoho něco, tak to neřekne narovno, ale vytváří situace a snaží se toho druhýho vlastně by jako dostat do toho, aby on to sám jako by pochopil, jo, ten protějšek. Já vždycky říkám, že 5 jsou opravdu vtipní. Jsou lidé, kteří prostě by nejraději celý život jenom se bavili, nic nedělali v uvozovkách. Vy se smějte, vy tady máte asi v týmu nějaký 5, že? Co tady už ta 5 směje, no. Mluvíš o ní. Jo, ano. Tak. Máme s ní vždycky velkou legraci. No, oni prostě mají takovou tendenci a to je právě to krásné. Jsou veselí. Jsou prostě veselí. Oni potřebují změnu, potřebují neustále jakoby zažívat nové věci, nové zážitky. A právě nejkrásnější je, když máte v týmu 5, nebo mezi přáteli 5, nebo když třeba jste smutní. A zavoláš 5. Ano, zavoláš 5 a nejlepší je, že se třeba s 5 na něco domluvíš. Přijdeš k ní domů, jsi nachystaný na tu určitou věc a ona tě vezme úplně jinam.
a řekne ti, to vůbec neřeš, to je jedno. A ty jsi byl nachystaný do divadla s podpatkama a ona tě vezme lozit na skály. Jo? To jsou takové jakoby extrémy, ale oni opravdu jakoby takhle jako žijou a milují změnu a cestování a nepředvídatelné věci. Ale to je krásný, protože nám dává tu lehkost, ten pocit té svobody, té volnosti. A jako partneři, když jako teďka hnedka na to skočím, tak je potřeba, že jestli jste pětky, nebo jestli máte doma pětku partnera, a prosím vás, v životě mu nevolejte, neptejte se ho, kde a kdy přijde. Protože se vždycky pohádáte. Protože oni nesnáší, aby ho někdo kontroloval, něco mu říkal, kde a jak a co, protože on se potřebuje cítit volný. Jo, a to jsou vlastně takový, já si to jako dělám legraci, víš to, Eli, já tady nemůžu úplně jít jako do detailu, ale chtěla bych říct, že co se třeba týká, jestli můžu, i sexuality, tak pětky jsou ti nejvíc inspirativní lidé, kteří vlastně vymýšlí všechno. Takže oni jak jsou jakoby kreativní a divocí úplně ve všem, tak i co se týká jakoby sexuality, tak jsou nejkreativnější lidé. A je dobrý, aby to o sobě ty pětky věděli, protože když se zas podíváme na tu odvrácenou jakoby stranu, nebo na tu pětku, která třeba si to nepřipustí, která žije tu negativní energii toho čísla, tak to jsou zase lidé, kteří jsou vlastně zavření, nikam nechodí, nebaví se s nikým. A vlastně se cítí, je to fakt až smutný, protože oni opravdu potřebují, oni jsou taky jakoby sluníčka mezi těma číslama. A oni potřebují tu svobodu. A často se stane, že potom ty pětky třeba se vdají nebo se ožení a najednou zmizí. A začnou kompletně žít život toho partnera. A často v těch partnerských vztazích se vlastně děje to, že si představ, že se seznámí dva lidé. Jedna je pětka a druhá je, já nejsem sedmička, osmička, to je jedno. A teďka... A nebo ta čtyřka. To by byl nebo dobrý ta čtyřka, příklad. Ano, nebo ta čtyřka. Která chce tu jistotu. A co chce tu jistotu. A teďka, ta se snaží jakoby uchopit a ta pořád jakoby utíká. Ale to záleží. Ale já chci říct tuhle věc, že ta pětka je úžasná. Je živá, temperamentní, vtipná, zábavná. A teďka ji pozná. Teďka nějaký číslo se s ní seznámí a vlastně se zamiluje do toho sluníčka. Jenže co se pak stane, když se zamiluje pětka, tak najednou má strach, aby od toho partnera nepřišla a najednou se jakoby začne tak jakoby stahovat, uzavírá a začne, jako kdyby se úplně podřídí, ano. A začne žít život toho partnera. A ten partner po delší době vlastně se začne té pětky ptát, a co bys chtěl, a kam půjdeme, a co budeme dělat. A ta pětka najednou jakoby zmizí a fakt říká, já nevím, to, co chceš ty, co si dáme, no to, co máš rád ty. A ona jakoby fakt mizí a najednou se stane tam problém v tom, a ty pětky, když za mnou chodí, oni si to neuvědomují, ano. Že vlastně ten partner už nevidí tu pětku, ale začne vidět sám sebe. Přesně. A on říká, ale kde ty už vlastně nejseš, jo? To, a z toho důvodu, jestli jste pětky, nebo máte partnera pětku, nebo i dítě pětku, tak je potřeba mu dávat prostor a připomínat mu, že když všichni jí, nevím, knedlíky se zelím a jemu to nechutná, nemusí jíst ty knedlíky se zelím, když je zrovna pětka. Jako rozumíme si, aby se u toho dítěte, já tak hodně skáču, ale ono mě to tak jako chodí, Elio, že u toho dítěte je fakt důležitý podporovat tu jeho jedinečnost a ne takovou tu vlastnost toho chameleona, který mění barvu podle toho, na co si sedne. A to je u pětek fakt jako důležité.
Čili oni jsou v tom partnerství schopni ztratit svoji osobnost. Přesně tak, Eli, identitu. A když třeba takhle žijou 20, 30, 40 let, tak ji ztratí úplně, tu svoji identitu. Ano. Mm-hmm. A potom jako mají tendenci, protože tam cítí tu velkou energii, takovou to úplně taky to šimrání, takovou tu vibraci, tak mají pak tendenci jí přes něco, jako každou věc, co vlastně nějakým způsobem neuspokojujeme, že jo? Tak mají takovou tendenci filtrovat přes něco a mají tendenci jíst. Jedí a nebo můžou mít sklony přehnané třeba sexualitě, můžou mít sklony k nějakým jiným závislostem. A ta závislost v uvozovkách se dá vyléčit tím, že vlastně ten člověk si to uvědomí a začne jakoby žít sám sebe. Ano. Takže ty pětky jsou úžasné, ale oni se často jakoby ztrácí, protože to, že všichni baví a všichni se smějou, tak jim to dělá radost, tak to vlastně jakoby dělají pořád. A i když jsou uvnitř občas smutní, tak ani neřeknou, že jsou smutní, ale zase jako utíkají do toho humoru, aby bavili ty ostatní. A kde, tak nám občas řekněte, že jste jakoby smutní. Mm-hmm. Jo, to je pětka, no. Já znám ještě jednu tvář pětek, kdy jsou třeba naprosto nezvladatelní, nejsou schopní žít ve vztazích, protože tak moc chtějí svobodu a tak moc si žijou ve svém světě, že pro normálního člověka jsou neuchopitelní. Ano, nezvladatelní. Ano, často mezi pětkama to můžeme... Druhý extrém. Ano, to jsou vlastně takový ty extrémy. No? Ano, vždycky je nejlepší ta zlatá střední cesta, co se učíme všichni celý život. Nikdo to nemá vyřešený. A každý vlastně to číslo má ty negativní a pozitivní stránky a náš úkol je najít ten střed. A je to vlastně, a platí to i pro tu pětku. Takže když potkáme nějakou pětku, jak říkáš ty, že jsou fakt neuchopitelní, tak ano, samozřejmě. Když máte dítě pětku, tak jak jsem říkala, podporujte jeho identitu a hlavně dejte mu svobodu. Ale i to... hranice pro některé pětky. Že třeba oboje potřebují, protože jak znám i pětky, a jsou to většinou muži, že jim chybí úplně hranice. No jasně, oni jdou úplně do těch extrémů mimo, ale zase, Eli, to je... Víš, oboje, tak jako citlivý, asi s citem, víš? Eli, to by se dalo fakt o jednom čísle, bychom tady mohli sedět klidně týden a povídat určitě, si. Jasně. Určitě. Ale třeba, chci ti vysvětlit, když ten muž jako dospělý nemá ty hranice a jde tam do toho extrému té neuchopitelnosti, tak proč se to děje? Protože jako dítě zase vyrůstal v nějaké situaci, kde byl nesmírně utlačovaný, mačkaný do nějakých jako čtverečků a hranic. Mm-hmm. Takže teďka chce být úplně extrémně volný. Mm-hmm. Rozumíme si? Až moc dobře. Takže ono fakt jako vždycky, víš, to jako, já to chci právě říct všem, že to jako někdo řekne, ale já to mám takhle. A to jsou právě ty extrémy, určitě. Že jo? Ono je vždycky potřeba se podívat, jak říkám, na celou tabulku, na všechny čísla, protože správný numerolog nečte jenom jedno číslo, ale čte vlastně úplně všechny a to potom tak jako se proplítá, jde ven ten příběh každého toho jednotlivce. My se na to díváme tak jako z vrchu. Ještě mi řekni, jací jsou jako partneři a rodiče pětky? Jako partneři, když teda máme to štěstí a najdeme člověka, který má to, ten střed a už to pochopil, tak s něma je legrace. Pořád budou vymýšlet každou chvilku, každý víkend někam chodit, někam jezdit, budou dělat překvapení, budou hrát hodně jakoby na emoce, oni jsou taky emoční, takový citlivý, takový jakoby milý, jo, oni, když je to ta dobrá stránka. A když je to ta horší, tak jsou to, můžou se opravdu stát jakoby ženy a muži jako partneři, který stuhnou doma, nikam je nedostanete. Jsou takový jako úplně extrémně jakoby zvadlí. A vlastně si pořád stěžují na to, že kvůli dětem, kvůli manželovi, kvůli práci, kvůli společnosti, kvůli tomu, kvůli tamtomu a kvůli jiné věci vlastně nemůžou nikam. A pořád vlastně žijou v takové kleci,
zlaté, do které se zavřeli oni sami a vlastně si to vůbec neuvědomují. A tohle je jako vlastně pětka a pětka. A jako děti, jsou to fakt jako je to živel a chtějí vyzkoušet všechno. A pamatujte si, že jestli máte doma pětku dítě, tak vám nevydrží u jednoho sportu. Třeba, že jo, že třeba řeknete si, je to pětka, já z něj udělám vrcholového sportovce z toho a z toho. Jestli to dělat budete a budete ho jakoby tlačit do toho jednoho, tak to bude jako, potom se to projeví později, že to vlastně dělal na sílu. Rozumíme si? Mm-hmm. Oni vždycky potřebují mít víc jako těch, té zábavy nebo těch kroužků. A ti přátelé jsou pro ně důležitý. Oni fakt jako ty děti potřebují. A když jsou náhodou zakřiklí, no protože jste jim nedali prostor. Protože cpete moc do nějakých pravidel, co jim ubližují. No. Tak když má někdo pětku jako partnera, tak mu musí dát velkou svobodu a prostor? Ano, absolutně. Absolutně potřebují prostor a svobodu. A jsou to lidé, kteří vlastně i dávají prostor a svobodu. Když to funguje v pořádku. Mm-hmm. Jako když je to v pořádku, když je to funguje dobře. Ještě mě teďka napadá, že třeba období pět, když jsme v roce pětce, tak je to rok, který je nejlepší k tomu, aby lidé cestovali, aby poznávali nové věci, aby když třeba jste opravdu si vypočítáte a máte rok pět a už přemýšlíte nějakou dobu, že byste se někam jeli podívat. To nemusí být jako daleko, jo? To může být, že si říkáte už dlouho, už bych se tam chtěl jet podívat. Tak jeďte v té pětce, protože když vyrazíte v tom roce pět, tak to vlastně budete všechno vnímat úplně jako jinak a budete si to víc užívat jakoby do hloubky. A třeba když budete cestovat, já nevím, v roce dva, což není vůbec rok pro cestování, tak přijedete někam, vyfotíte se, podíváte se a řeknete, je to hezky. Ale když pojedete v roce pět, tak se úplně nacítíte na to místo a budete mít z toho husí kůže, budete si užívat ty barvy a to sluníčko, nebo ty hory a budete to jakoby prožívat těma emocema a tak jako tím vnitřkem a je to fakt krásný. A třeba pro podnikatele zase, když je rok pět, tak já vždycky doporučuju, že to je nejlepší rok k tomu, aby vyšli ven s novým produktem například. Ono se říká rok pět je vždycky rok změn, takže aby si dovolili i nějakou změnu. Ano, je to rok změn, ale já víc vnímám rok změn sedmičku anebo devítku. Například, jo, to je právě jako o tom, že každý to jakoby vnímá jinak, ale ta pětka jsou jakoby zvraty, ale ta konkrétní změna se stane až později. Nebo až v té devíce, když se to uzavírá, víš? Rozumím. Letos máme rok sedmice, moc se těším, co nám řekneš po sedmičce. Dobře. Moni, já ti moc děkuji. Já děkuji vám. Samozřejmě se těšíme na další číslo. Co bys tak ještě chtěla vzkázat pětkám? Pětka. A nebo lidem, co mají doma nějakou pětku. Nemyslím žákovský, ale teď je. Jo, lidem třeba, co mají děti pětky, oni potřebují. A víc než všichni ostatní čísla potřebují objímat, potřebují takový ten kontakt, ten lidský kontakt, takový to ňu, pojď za mnou. I když se brání, protože čím víc se brání, tím víc ho potřebují. Takže se opravdu na ty vaše děti, co jsou jako fakt živí, tak jim umožnit nebo dát jim ochutnat toho života. Oni už jako malí, oni mají už taky oči, jenom koukají, kde by, co by chtěli. Tak nejhorší slovo, co můžete dítěti pětce říct, je nesmíš, nemůžeš. Mm-hmm. Všechno jim dávejte, všechno jim ukazujte a vysvětlujte, protože oni jsou bystří a chápou. Mm-hmm. Takže k dětem, co jsou čísla pět, tak opravdu přistupovat trošku
víc jakoby strpělivosti, protože to jsou takový ty děti, co a proč, a proč, a proč. Takže asi tak. Mm-hmm. Moc děkujeme. Já taky děkuju, Eli.